dalšího dílu seriálu Šepot starých knih. Tentokrát budu šeptat a abychom dostali názvu Šepot starých knih, pokud se to povede, u šepotu zřejmě i zůstanu. Dnes jsem našla úžasnou knihu a jde o domácí kuchařku Magdaleny Dobromily Retykové. Přečtu celý název. Magdaleny Dobromily Retykové, domácí kuchařka, čili snadno pochopitelné a prozkoumané poučení, kterak se masité i pustní pokrmy všeho druhu nejchutnějším způsobem vaří, pekou a zadělávají a kterak se rozmanité moučné a ovocné lahůdky, zavařeniny a tak dále připravují, kterak se tabule nejnovějším způsobem pokrývají, kromě mnohých jiných užitečných a v domácnosti nevyhnutelně potřebných věcí. Dle poměru nynější doby a se vzhledem k novým mírám a váhám bedlivě upravila Antonie Dušánková. 19. rozmnožené vydání s vyobrazením spisovatelky v Praze 1895 nákladem Jaroslava Pospíšila. To je úvodní stránka. Vybrala jsem z několika sekcí vždy 1-2 recepty, co mě zaujaly. A myslím, že z této knihy nečtu naposledy, je tam hodně zajímavých věcí. Nebude to asi nic pro vegetariány, tím předem varuju. Ale snažila jsem se nějaké úplně nechutně znějící recepty zatím vynechat, to si možná nechám na někdy příště. Zkusíme napřed. Obyčejná polívka pro 6 osob. Vezmi 1 kilo hovězího masa, 3 litry vody, lžici soli, malou petružel, malou mrkev, kousek celeru, 1 cibuli. Kosti dej do studené vody, přistav k ohni a když je voda horká, vlož tam teprv maso. Mezitím na čerstvém loji usmaž zeleninu, cibuli a kousek jater a přidej k masu. Když je maso měkké, proceď polévku skrze jemné sítko do hrnku, v němž ji zavaříš. Polívka z knedlíčky ze slaniny, špekknödel pro 8 osob. Uvař 1/4 kila hezky tučné uzeniny, nech ji vychladnout a pak ji rozkrájej na kostky. Rozkrájej též 1 ostrouhanou žemličku na kostky, polovic namoč ve sladké smetaně a polovičku usmaž do zlatova. Polovičku kostek ze slaniny nech rozpustit, pak vychladnout, utři ji, vraz do ní 2 žloutky, 2 celá vejce, připoj k tomu onu ve smetaně máčenou žemličku, trochu to osol. Dej k tomu něco z krájené pažitky, pak plnou lžíci pěkné mouky a též tu smaženou žemličku. Potom zkus, je-li těsto dost husté. Dej totiž kousek těsta se lžičkou na zkoušku do polívky. Což se při všech knedlíčkách, dříve než se zavařují, státí má. Je-li těsto ještě řídké, tedy se přidá ještě mouky, též krájená uzenina, dobře se to promíchá a pak se knedlíčky malou lžičkou do polívky zavářejí. Kdo není milovník zeleniny, může pažitku vynechat. Tak, dáme stranu 18. Tady je, kde je? Tady. Polívka s buchtou v páře vařenou. Puding. Vezmi pro 8 i 12 osob 1/3 litru neboli žejdlík smetany. Vraz do ní 3 vejce. Rozkloktej to a vlej na 2 ostrouhané na kostky rozkrájené žemličky a nech je asi půl hodiny močit. Pak utři s 1 žloutkem asi 5 dekagramů přepouštěného nepračího másla nebo z tučné hovězí polévky sebrané mastnoty. Přidej k tomu též asi 2 dekagramy čerstvého hovězího tuku, trochu květu, osol to, konečně k tomu dej tu močenou žemličku, trochu zelené drobně rozkrájené petružele a všecko dobře promíchej.
servít máslem, vlej do něho tu míchaninku, zavaž to hezky volně a nech to v hovězí polívce hodinu vařit. Pak to rozvaž, dej to do mísy, buď na kousky rozdělené nebo celé a polej to se žloutky připravenou polívkou číslo 18. Polévka číslo 18 je tady. Když už jsem to nakousla, vrátím se k polívce číslo 18. Polívka ze žloutků na způsob krupovky. Pro 12 osob vezmi 12 žloutků do hrnku asi 2litrového. Rozmíchej je asi z 5 dekagraminového másla. Dej k tomu trochu květu a z trochu vlažné hovězí polívky to rozkloktej. Pak doplň hrnek dobrou hovězí polívku. Tato polívka se též při večerních schůzkách v kávových žálkách podává. Má-li se jí však použít k obědu, jsou dále poznamenány rozličné věci, které se buď do mísy dají a tato polívka se na ně naleje, anebo zvláště na mísu urovnány okolo se nosí a každý sobě dle libosti polívky na to naleje. Nadívaná cibule. Oloupej bílých španělských cibulí tolik, kolik hostů jest u stolu a vydlabej je uvnitř tak, aby se jen pohromadě drželi. Pak vymaž rendlík máslem, postav do něho ty cibule jednu vedle druhé a dej je do vlažné troupy, aby se prohrály. Zatím dělej nádívku. Na 12 cibulí ku příkladu rozkrájej celou pečenou studenou telecí ledvinu a ještě kousek masa. Pak rozsekej drobnince dost cibulí vydlabané. Dej na rendlík 5 dekagramů nového másla, 5 dekagramů na malé kostky rozkrájené čerstvé slaniny. Vlož do toho tu rozsekanou cibuli a nech ji do zlatova usmažit. Potom k tomu přidej 3 vrchovaté lžíce ustrouhané žemličky a nech ji trochu zčervenat. Pak do toho vlož tu rozkrájenou ledvinku. Přidej k tomu 3 lžíce hovězí polívky, 4 lžíce vína, z 1 citronu šťávu, z půl citronu drobně rozkrájenou kůru. Okořeň to trochu tlučeným pepřem a novým kořením a nech to na chvilku dusit, aby to zhoustlo. Nyní tím naplň ty prohráté cibule a sice tak, aby na vrchu byly ještě kopečky a postav je do horké troupy. Když začnou cibule ze spodu šloutnout, podlévej je polívkou a rakouským vínem, aby zůstaly při šťávě a když jsou do zlatova upečeny, polož je na misku, omáčku s citronovou šťávou, podlej jí pod cibule, v úkolních udělej věnec ze smažených zemčátek a nes to na stůl. Pro změnění chuti můžeš také někdy do té sekaniny přimíchat drobně sekané dříve na másle dušené lanýže, nebo kus šunky, nebo kaprle, anebo sardele. Zkušená kuchařka musí se o to starat, aby vždy jinou a jinou chuť docílila, pročež považuji to za zbytečné, abych pro jednu přísadu celou tuto nádivku opakovala. Dále máme omáčky k hovězímu masu. A tady jsem vybrala omáčka s kyselou smetanou. Nech v žejdlíkovém hrnku vařit 2 decilitry hovězí polívky a 2 decilitry vinného octa. Je-li ocet tuze kyselý, musí být polívky více nežli octa. Dej do toho 1 hrubě rozkrájenou cibuli, 6 zrnek pepře, 6 zrnek nového koření, kousek zázvoru, kousek tymiánu, 6 lístků rozmariny a nech vše hezky povařit. Potom udělej hnědou jížku a proceď do ní tu svařeninu. Jížky musí být tolik, aby když se přilejou ještě 2 decilitry kyselé smetany, byla omáčka zrovna dost hustá. Aby byla chutnější, může se k ní přidat trochu citronové kůry. Fašírované karpanátky. Rozklepej karpanátky hodně tence a široce. Nech drobně nakrájenou cibulku
očištěných, drobně usekaných jater, 7 dekagramů drobně rozkrájené čerstvé slaniny, trochu pepře, osol to a nech to dusit. Pak tím pomaž každý karbonátek uprostřed na stéblo tlustě, okolní maso na to schrň a pěkně urovnej. Načiš karbanátky obal v mouce, omoč v rošlánem na talíři vejci, posyp hojně strouhanou žemličkou a usmaž je na mělkém kastrolu v rozpáleném přepouštěném másle. Kapusta nadívaná. Uvař na polu kapustu a rozlož ji. Srdíčko nech ale převařit a drobně je rozsekej. Pak usekej drobně kus syrového telecího masa a 14 dekagramů vařeného uzeného masa. Dej k tomu tu rozsekanou kapustu a kousek hovězího tuku. Utři kousek čerstvého másla. Dej tu sekaninu do toho. Připoj k tomu celé vejce a 2 žloutky. Půl ve vodě namočené a vymačkané žemličky. 2 stroužky se solí ustrouhaného česneku a drobet květu. Osol to a všecko to dobře utři. Nyní pomaž kapustové listy bílkem. Dej na každý list trošku té nádivky. Klaď ty listy na sebe a srovnej kapustu zase patřičně dohromady. Pak nech kus cukru do žluta upražit. Vlož kapustu pozorně do toho. Nech ji spejchnout a podlej ji několika lžícemi polívky, v které se srdíčka a uzené maso vařily. Ostatní polívku zapraž červenou jížkou. Trochu z toho nalej pod kapustu a nech to málo povařit. Pak vyndej pozorně kapustu, vlož ji na mísu, smíchy omáčku se zapraženou polívkou a vlej to pod kapustu. Soli v tu dobu raci, tedy k tomu přidej trochu račího másla, drobet květu a okrášli to račími ocásky. Není-li však račího másla, může se kolem mísy udělat okolek buď z malých karbanátků, klobásu, uzeného jazyka, aneb také ze žemličky na půlměsíčky rozkrájené a do zlatova usmažené. Zadělávaná a dušaná jídla. Kuřata z knedlíčky. Náležitě očištěná a zašpilovaná kuřátka nech buď v hovězí polívce vařit, anebo na kastrolu na novém másle dusit. V posledním případu musíš je častěji podlévat polívku, aby nezčervenala. Zatím usekej drobnince, 1/4 kila telecího masa, vyber z něho všechny žilky, dej k němu 7 dekagramů hovězího tuku nebo morku, 1 ostrouhanou, ve vodě namočenou, vymačkanou žemličku, 3 míchaná vejce, trochu na drobno rozkrájené citronové kůrky, trochu květu, trochu soli. Všecko dohromady dobře usekej a umíchej. Pak namáčejíc ruce v čisté studené vodě, dělej z toho malé knedlíčky a kladě na prkénko. Když jsou kuřátka dost měkká, vyndej je, šťávu z nich proceď do hrnku, přilej k ní ještě dostatečné polívky a zapraž to bílou jížkou v hezky hustou omáčku. Pak to vlej opět na kastrol, vlož do ní kuřátka a nech to povařit. Knedlíčky pak vhoď do vařící trochu osolené vody a když jsou dost vařeny, což poznáš, když jeden okusíš, urovnej kuřátka do prostřed mísy, knedlíčky dej okolo a polej vše omáčkou. K níž to můžeš připojit buď trochu květu nebo sekané zelené petružele. Nudle ve smetaně. Udělej ze 3 vajec drobné nudle, ze 2 vajecích zavař do smetany, nech je hezky vyvařit, pak trochu vychladnout, potom je dej na mísu, vraz do nich 5 žloutků, dej k tomu 7 dekagramů tlučeného cukru, kůru z 1 citronu, buď na cukru ostrouhanou nebo drobnince rozkrájenou. Všecko dobře promíchej a konečně do toho vmíchej sníh z těch 5 bílků. Pak vymaž máslem jinou mísu, dej to do ní a nech to v troubě trochu upéci. Mezitím usmaž v rozpáleném másle ty ostatní nudle, posyp je hodně cukrem a skoř
ohnout, pak těmi smaženými nudlemi okrášlit a dát na stůl. Polívka ze šneků. Uvař půl kopy šneků, vyndej je z domku, očisti je, usekej na drobno a nech je na kousku másla trochu odusit. Pak je dej do hrnku, nalej na ně procesené petruželové vody a nech to vařit. Usmaž na másle jednu ustrouhanou žemličku, přidej ji ke šnekům a nech to ještě asi hodinu vařit. Potom rozmíchej v hrnečku kousek čerstvého másla s trochou mouky, 3 žloutky a s několika lžičkami sladké smetany. Nalej na to trochu vařící polívky a hodně to rozkloktej. Načež to vlej do polívky a hodně to rozkloktej a vlej ji do mísy na usmažené žemličkové kostky. Teď si dáme něco sladkého. Dobrý perník. Dej na rendlík půl kila dobrého syrupu a 14 dekagramů tlučeného cukru. Přidej k tomu trochu vody a nech to zvolna půl hodiny vařit, přičemž tvořící se pěnu sbírat musíš. Pak to odstav a nech to vychladnout. Načež do toho vmíchej tolik mouky, až máš nepříliš tuhé těsto a nech je přikryté 4 dní a třeba i déle ve chladném místě. Potom k němu přidej 2 deka rozpuštěného přecezeného drasla, potaže, trochu z kořice, kousek zázvoru, několik zrnek pepře a nového koření, vše utlučeno, 10 dekagramů nakládané drobně rozkrájené pomorančové kůry a 14 dekagramů nadlouho rozkrájených mandlí. Promíchej to náležitě a je-li třeba, přidej mouky, aby těsto bylo spíše tužší nežli řídké. Načež je na malý ktence rozválej a nakrájí z něho polodlouhé čtverhraničky. Kladě na plech, který si dříve byla potřela máslem a posypala moukou, kterouž to vybývající klepnutím na spodek plechu opět si sprážila. Potři je vodním ledem. Vlož do každého kousku do všech 4 rohů i doprostřed rozpulenou mandli a nech je v troubě pěkně upéci, pak je ještě za tepla sejmi z plechu. Z tohoto těsta můžeš také udělat dlouhý úzký bochánek, potřít ho vodou, upéci, pak za tepla přes příč na tenké kousky nakrájet a máš takzvaný pumpernikl. Draslo musí být ku každému perníku den předtím utlučeno a v trochu vody namočeno. Dort rozsolovaný z jablek. Utluč 3/4 kila cukru. Dej ho na čistý kutan. Naceď do něho šťávu ze 2 pomorančů a ze 2 citronů a nech ho vařit, až počne žloutnout. Pak oloupej půl kila míšinských jablek. Ohrysky vyřízni. Jablka rozkrájí na lístky do toho cukru a míchej tím pořád, aby se to nepřichytilo, až je z toho hustá kašička. Potom do toho zase naceď šťávu ze 2 citronů a ze 2 pomorančů. Dej k tomu kůru z těch 4 pomorančů na kostky a ze 3 citronů na nudličky rozkrájenou. Zamíchej do toho 7 dekagramů pistácií, 14 dekagramů loupaných mandlí, 14 dekagramů citronátu, vše na nudličky rozkrájeno a vezmi to z ohně. Nyní vylož oplatkami dortovou formu, z které okolek sundati se může. Dej do ní asi na 3 prsty vysokoté jablkové kaše. Pěkně to uhlaď, pomaž vodou, posyp hodně utlučeným cukrem. Postav to na vlažné místo a nech to tam asi 3 hodiny stát. Je-li pec po chlebě nebo po koláčích vychladlá, může se v ní dort celou noc nechat. Potom okolek sejmi a můžeš ho okrášlit zavařenými višněmi nebo jinými cukrovinkami. Tento dort se může ve studeném místě zachovat kolik dní čerství a jest výborný. Cukrová šunka. Oloupej a ostrouhej 14 dekagramů sladkých a 7 dekagramů hořkých mandlí. Pak je dej na mísu, k nim 20 dekagramů tlučeného cukru, trochu bílkového sněhu a dobře to utři. Musí to být hezky tuhé. Potom toho 1/4
stranou. Do ostatního dej trochu tlučeného hřebíčku, trochu tlučené skořice, též tolik strouhaného muškátového ořechu, lžičku sandálového prášku. Všecko dobře promíchej a vypracuj, načež do toho udělej bochánek. Navrch dej tu prvé stranou odloženou bílou mandlovou kašičku a přimáčkni ji. Potom bochánek kráj na tenké řízky. Ty řízky nožem na papíře uhlaď, aby to bylo žonce podobné a nech je jen osušit. Pak to narovnej na talíři jako nakrájenou šunku. Pro větší žert může se na stůl k tomu dát do slánky strouhané čokolády místo pepře. Je to chutný a pěkný pamlsek. Cukrový cervulát. Utluč 15 dekagramů cukru, 1 dekagram skořice a 10 hřebíčků. Ustrouhej 10 dekagramů mandlí i se slupkami a 2 pěkné tabulky čokolády. Dej to všecko na čistý rendlík. Přidej k tomu 4 dekagramy oloupaných přes příč rozkrájených mandlí, 4 dekagramy drobně rozkrájeného citronátu a z půl citronu rozkrájenou kůru. Postav to na plotnu a vařečkou tím stále pomalu míchej, aby to nepřilehlo. Pak na to sáhni a když je to již hodně horké, vraz do toho 1 celé vejce a spěšně tím míchej, aby se všechna ta směs s tím vejcem smíchala a v těsto utvořila. Musí to ale být tuhé a přece vláčné, načež posyp vál tlučeným cukrem. Vyndej těsto na něj a stloukej je rukama k sobě, aby se hodně spojilo. Pak uválej z něho cervulát, jak tlustý a dlouhý chceš. Zaviň ho do čistého papíru a uschovej ho. Teprve za několik dní ho přes příč na lístky nakrájej a úhledně jako pravý cervulát do věnečku na talířo urovnej. Vypadá to pěkně a je to velmi dobrá lahůdka.